Dneska klasicky máme pro top donátora jeden easy peasy kód na top donohrnek zdarma. 10. bag giveaway a spuštění samozřejmě nějakýho toho šťavnatýho limited merče a velký horror stream. A ještě něco jsem chtěl, ale pravděpodobně už to nebylo důležitý. Tak. Pokračoval v kampani. Počkej moment, jaký, chat, jakou kampaň jsem jel? Tu hardcore, že jo? Tohle je ono, že jo? Jo, 22%, 4%, 77 000, Jim Bob 94, to je hardcore obtížnost. Tady nesmíte dělat chyby, protože ty borci těžejí šílený numera. Zatím mi to jde, protože už jsme na té ledové části, takže už tady jedu plynový obry a pravděpodobně teďko na ty procenta dohraju to na hardcore. Takže schválně, chat. Tak 69 je rozhodně lepší. 69 je skvělý. No jdeme na stocks. 6%? Bude 4XL, ano. Počkej, kdo jsem já? Já jsem Larry. Čet, za kolik mám koupit 6%? To je dobrá cena, 44 tisíc, pomé. Tak, kolik mám? 28%, jako 30 táců mám v píči, ale já jsem si už upgradenul to dělání plynových obrů, takže docela dobrý. Speedy jsou OK, timer bych to nevylil, to si teď nemůžu dovolit, velikost skeneru nepotřebuju, cenu jsem si zafixoval, tak, jdeme na pole. Ty, já jsem byl toho juicera vlastně, 56, protože jsem dal diamant borcovi, aby mi řekl, kde je to dobrý. Če, doleva nebo nad to? Tady jsem byl já, tohle je juicer. Na to nebo doleva? Kam mám jít? Nahoru? Okay. Proč se cpou semhle, když tady je 56? Jebej jim, či oni jsou idioti. Tak, 2,5 a jedem. Jestli první vrt bude teďko hnedka dobrý, tak paráda. Jestli tenhle ten vrt bude stát za hovno. Speed up se vyplatí u těch trubek, protože ty myslíš pomalu. Dobrej dis, bratře, dobrej dis. Jestli tohle bude hnedka dobrý vrt, tak parádička. OK, vidím plynoše, toho bude potřeba zvětšit. Tak, tady vidím ještě jednoho. Takže to tam zrovna natáhnu, tohle uděláme na dvojku, vylepšit koně, prodej to rovnou. Budeš rád, když najdeš uhlí. Jo. Můžu to natáhnout až přes toto? Nemůžu to natáhnout přes to černý, že ne? To nebude fungovat. Takže tohle jste pěkně na piču, že je takhle blízko. Okay. Tady hoď pár krtků. Ale já se podívám, o kolik to může vyrůst. I když zase na druhou stranu, když to udělám. Ale mi to půjde, chat. Musíme být chytrý. Kurva, už podávám pod cenou do prdele. Tak. Tady to chce, aby se sem vešlo druhý silo. Tady to napojit. Jo, jinak kdokoliv, kdo bude psát otazník na můj gameplay, na styl, jakým to hraju. Tak, jakoby nechci vyhrožovat, ale dostane permaban. To jenom aby bylo jasný, OK? Ohledně toho, co tady jako, co já tady snesu. Tak, upgrade na tohleto. Dobrý, potřebujeme další. Co je tohleto? Giga Juicer, tak já ho napojím takhle. Protože teď je čas už tady zavřít tuhle smyčku, když už mám ten upgrade. Tak to začne růst. O můj bože, tak ten je macatej, ty pičo, to je jako sténa tvojí mámy, pro boha, on je úplně obří, už teď nestíhá, stíhám úplně v klíječku. Tak, dvojka,
Dobrý, doufám, že ten plynoš vyroste pořádně, protože jinak budu muset hledat ještě nějakého dalšího. Zveřejnil plyn kapsy hned, jak to jde, a pauzuj, když s náma mluvíš, jinak ne, byl jsem v něm 2R6K. Chat, co se mi snaží říct? A hele, tady je ještě jeden plyn. Ty vole, já nevím, jak moc ho zvětším, tady je totiž ten skurvený kámen. Chat, zvětšuje se ten plyn přes ty kameny? To je teorie, kterou jsme minule testovali, že jo? Respektive jsem se na ní ptal a vy jste odpovídali jako idioti, spíš bych měl říct. Jo, clueless. Tady to už se nezvětšuje, protože tady už skončila ta kapsa, to je pěkná sračka. Kámen nevadí, tak sválně. Tak. Píčo, jenže ono už to nejde níž. No už se to prostě neposune ta mapa, takže já tady stejně mám nějaký limitace. A mám pocit, že jsme asi dotěžili, zrci už to taky vzdali, takže to bude všechno. Ale jako dva plynový obři. Mohli být docela OK, když to jede takhle. Sváně, jestli to zastaví ten kámen nebo ne, no. Tak, máme 1. října. Takže chlapci, ty vole, proč tohle ještě furt není vycucaný, si děláš kozy, ne? To je jak velký to do prdele, když to nechce přes ty trojky. Hail to the king, baby. Škálej trošku pro nám, ať mám cash. Oh-oh. Dobrý, dáme 20 koní, tohle to bude prodej na poslední chvíli. Chceme doleva asi, co? Napojíme to do levice, prodáme to vlevo. Tam teď koukám, že je docela dobrý payment. A tady to ještě natáhnu a mělo by to fachat. Mělo by to fachat, baby. Akorát asi to nevypadá, že vytěžím všechnu ropu. Což mě pěkně mrdá, ale co naděláš, baby? Je čas tady prostě a jednoduše začít pořádný money. OK, jdem na to. Musíme začít. Tak, pojď. Je to tam, kam má? Perfektní. Tak, tady to bude uzavřený, takže já to otevřu jenom tady. Do prdele, to už je finální měsíc, já to odevřel moc brzo, teda moc pozdě, já jsem ale kokot. Pojď. 2,50. Ne, možná ne. Ještě počkej s tím finálním. Ještě počkej na dobrou cenu, teď to tam najeb. Kurva! To se nebylo úplně ideální, bratře, ty vole, ten plyn jsem mohl použít trošku líp jako $3 a ještě tady bylo dost neprodaných. 46 táců, hele, jako první vrt nebyl úplně ideální. Hovno, to je ale píčovina. Tohle stojí, nevěřím. Liso, nevěřím ti. Nevěřím ti, ty lhářsko, podívej se mi do očí. Kurva, ten plyn měl být lepší. Čeká se nám speed. Ať se mi rychleji staví trubky, protože to je jeden z důvodů, proč to pak nestíhám. Se nám mají druhý speed, fuck it. Já mám pořádný. Tak. Počkej, zase to kupujeme až potom. Stocks. Ty vole, jde se zase 6%. Ty pičo, už se jdou velký procenta. Na tohle já nemám. Já mám 31 tisíc, to v životě nemám šanci koupit. To ať si vezme někdo jiný prostě za mě, co se dá dělat, že jo? Trubky nejsou tvůj problém, za vše může tvoje chamtivost. 38 táců je docela dobrý. Tak, aukce. Měl jsem 47, abych řekl, že dobrý, tak jdeme vlevo od toho ještě. Prostě spou furt nahoru, oni jdou prostě po těch diamantech, místo toho, aby se starali o juicery. Na základě tadyhle z toho prohrajou. Ale to je jako samozřejmě jejich problém. Nepůjde pod 82, nepůjde pod 94. V
Vezmu 94, ale chci za to teda fakt hodně. Oni ti dávají náskok. Očividně furt ale vydělávají více jak ty. Takhle vás slyším, če? Ve svojí hlavě. Už proč Lisa vydělává víc, protože stíhá prodávat Megalul. Ha, ha, ha. Ho, ho, ho. Tak ten uzrál. Co? Bez komentáře, chat. Bez komentáře. Jediný Megalul vypínám tady jasný stream. Nemám na vás náladu. Nepotřebuji to slyšet. Fakt nepotřebuji, chat. Tak, litříček. Dobrý, tohle to máme vymaxovaný. Teďko to dej tady doleva, dej mi další hochy. Co je tohle, to je součástí toho samého. Hleda hovno. Chci najít plyn, co nejrychlejš, nějaký dobrý. Pára, pá, pá, kde jsou papíry, prosím? Byly. Když přijdeš ve dvě ráno, tak je dost možný, že už bude trošičku jinačí program, je mi líto. Tak, dáme oba upgradey. Krásný. A je, vidím plyn a je, on je u kraje, ty vole. To je pěkné hovno. OK. Ještě něco máme. Já jsem prostě tadyhle to moc nezvětším. Kup tu rychlost, koupil jsem to, to je ještě druhá rychlost. A jak můžu koupit tady druhou, proč ne? Ty pičo, to bylo jak rychlý, to mi doslova dolítnulo. To bylo úplně lyrics coming at you at supersonic speed. Moment, bych to tady ještě nedělal. Páčko Far Cry jedničky. Far Cry jednička, ty vole, to je panečku hra teprve. To je manly hra. Tak, prodej mi tady něco málo, ať mám cash. Ty tady ještě jedna. Tak to mám poser na moje holý záda. Musíme uzavřít, jinak to nebude dělat to, co má. Hoř, zvětšuj se. Dobrý, a to je jako jediný plyn tady? Se mi nezdá. Že on asi fakt bude. Tady je ještě. Ty vole, mapa s jedním plynem, jaj, to je celkem nudio, no. A kurva. Hodně těsný spilič, bratře. Co ty vec, tady docela flákaj. Tady to nejde pod, takže tady to je dobrý. Dáme si 15 koní. Tohle to už je maximálně zvětšený, to už prostě nenabobtná. A další plynová kapsa tady očividně fakt není. Kurva, to je smůla. Napíchni tu velkou z obou vrtů. To je pravda. To je maximum, no. To je blbý, chlapci. Ale co naděláš? Ale musím to počkat, musím to prodat, jinak by to tady zase udělal spilič. 1,40 je dobrá cena, bez boostu. Tak, hotovo. OK, dáme to asi doprava, protože tam mám garanci, že ta cena nepůjde do píče. Takhle to může jet? Jo, může. Tak jedem. Fuck it, dude. Je to tam? Pojď nahoru s tou cenou, kurva. A jedem. Pojď. Udělej, co můžeš. OK. Ty vole, to by šlo? Ale jako v rámci možností, na to, že to byla tak malá kapsa, tak jsem tam poslal celkem dobře ty tři supersila, bych řekl. 70 táců, ale ty vole, dobrý. To by šlo.
Stínu jsem prodat úplně všechno. Tak to má vypadat, baby. Jak? Řekni mi, jak to děláš, Liso? To mě poser. To co má za gigajuicery? To přece není možný. Ona podvádí, to je jasný. Našla diamanty. Aha. Tak, 2% jenom. A kolik já mám? 28, Lisa má 11, Henry má 18. To určitě ještě vlastní otroky. No tak, bratře. Ona to koupila 2% za 60 tisíc. Ona vytěžila všechny tyhle prachy, aby je utratila. Půlku z nich za 2%. OK. Ta měla 43, jak to do prdele dělají, ty vole, ta musela mít jako fakt velký plyn, no. Protože já tady mám, ty vole, 51, 56, 47. Já si zůstanu tady dole. Ne, Liso, nemyslím si. To je moje pole. Asie je mý teritorium, takže si klidně říkej, co chceš, ale přemýšlej. Jinak na tebe pošlu kurevský ohňovou bouři, že se posereš. Lestře, dík za 17, Tomi, dík za 16, děkuju ti. Dvě ráno, dáme si ještě pár map. Jako, pojď to, podle countru je tady furt tu na diváků, ale na chatu to není znát, takže dáme si tady ještě pár mapiček, jednu epizodu a myslím si, že půjdu ideálně spát, jo. Myslím si, že je dobrá doba. Nabíjí se mi ten telefon, nebo ne? Jo, dobrý. Všichni chillujou. Chilling. Ví Gucci, Tama Gucci. A slíbené H2O. Vymeme, tak já nevím, ty vole, jako prostě posloucháš mě, kurva. Nebo si poslechneš první dvě slova a pak jako už ti to úplně uprdele. Takže já už jako jinak nevím, jak to mám říct. Probuď spáče, vstávej. Vole, já si myslím, že na to je tady nějaký opičí alert, na tady to buzení těch, kteří nechtějí být probuzení. Já se bojím písať, každého, kdo posílá peníze, hejtíš, more. Ne, já hejtím jenom ty, co mají 420 vlíků. To je něco úplně jinačího. Ah, nice. Ty vole, ono to je blízko další kapsy, takže já to moc nezvětším zase. Ty vole, budu já někdy prostě mít štěstí s tou skurvenou kapsou plynovou. Nebo budu do konce života unlucky. Nastudej na dvojku. Tak schválně, nakolik to tady vytáhnu. Uděláme takhle. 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 No hovno, že tam je kámen na té poslední části. Ještě to tady propojíme, ať se mi upgrade dají na obojí. Co dál tady máme, můj hochu? Ty vole, to je u závěru do píče. To je u závěrů, že si normálně tady zbytečně připlácím za tohle sto. Já kvůli tady lec tomu, kvůli této taktice, já přijít o peníz. Dobrý, to by šlo. Jasný. OK, jasný, to by šlo. Ještě tady něco máme, moji hoši. Kde jsem si koupil to udržení ceny? Vpravo, že jo? Na 82. Tam to nejde pod, co? To vypadá. To kde to jako máte, kurva? Zajímavé. Jenže já už nemám prachy. Neříkej mi, kurva. Ani mi neříkej, bratře. Že tady, no tohle je ještě v pohodě.
ani mi neříkej, že tadyhle se plyn zase narvaný ústě. To hra mě nenavidí, to hra mě prostě kurva nesnáší, ty vole, to nejde říct jinak. Já se z toho posledu. A tady je se juicer. No, ale tady lesta vpravo docela vyrostlo, ty vole, to jsem nečekal, že to bude tak skvostný. Jestli tady ještě vytěžím nějakou ropu a přestanu jí prodávat, protože mám kurva 15 000, to už to fakt není potřeba. Tak si myslím, že by tady s tadyhle s tím plynem, když to začnu dostatečně včas, což celá jistě začnu. To nemuselo být zase tak špatný. Co dám tady doprava, protože... Vpravo mám fixnutou cenu. Protože zrci už nic nenajdou. Ty vole, a já mám jenom super silo a půl. Takže je hezký, že já budu mít plynovýho obra, ale já mám strašně málo plynu. Ty vole, teda strašně málo ropy, protože jsem ji teďko tady prodával přes léto. Já jsem ale kokot. A jasně, že teďko vlevo, ty vole, tady naroste cena. Je ještě k tomu, aby mě to tyhle potrolilo, ta videohra. No nic. Co se dá dělat, vole? Prostě jedem, baby. Tak, 1,50, 1,70, 2,30, 2,50, 2,60, pojď ještě nahoru. To fakt jako bude kapnutý na 2,60, protože ty vole už se to rozhodlo jít dolů. No proto. Teď to tam najeb. No, ještě. Jako 50 000 na to, ty vole, jak málo jsem si nechal ropy. Podle mě dobrý. Zavři si druhý kohout? Nebo třeba ještě tady jsou oba dva zavřený. Musíš se dělat, jak jde ta cesta. Lol, máš hovno. 46k není hovno, ale prostě... Já jsem přes to léto prodal zbytečně moc, i když jsem měl tyhle to druhý super silo. Klidně mohl zarobit dvojnásobok. Co? Kucí. Jebe vám? Je, první co má 50%, je novej starosta. To teda je, bratře. Vypadá to, že skutkuje. Je mrtko slabá. Dobré čer, hele, vytrapušme se zase, jo. Víječku.